Jsem tam aj předělával motor, všecko, že mi ho pustíte někdo z ruky. Pavle. Tak? Mi ho někdo pustíte z ruky. Jasný. Já jsem aj předělával motor a všecko na tím, tak... Ještě si to vyzkoušáš, nebo už to máš vyzkoušen? Už ještě. Pěkná kamera. To má pokra. Tak jedno, ještě bych kusek. Tak to pozdá nějak z toho. Tam, že? Tak nějak. No. Nemůžu víc tak horat. No. Ještě ten zbytek dodělej. Dodělej ještě ten zbytek a pojďme.
to trošku přitáhní, ne? Ale víš, co je zajímavé, že já vždycky doma to chci přitáhnout a doma je to jak struna, vole. Jo? Jak to mám, já to mám v garáži, tam jak je to chladný, víš? To ti je normálně napli, říkám, co to mám napínat, přijdu sem na letiště, zřejmě, a je ten... Tak to tady máme.